No a v průběhu dne vám na 24. nabízíme reakce na projev předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyenové. Teď je s námi ve spojení Markéta Gregorová, europoslankyně za Piráty a také předsedkyně Evropské pirátské strany. Dobré odpoledne přeju. Dobré odpoledne i vám. Jak hodnotíte ten projev Ursuly von der Leyenové? Objevila se v něm témata, která jste čekala, nebo něco chybělo? Děkuji za otázku. Domnívám se, že ten projev byl poměrně ambiciózní, za což jsem rozhodně ráda. A je tam vidět pokrok oproti předchozím letům. Naprosto se daly očekávat poznámky týkající se zeleného nového údělu ohledně klimatických ambicí a samozřejmě i ohledně solidarity, co se týče vakcinace, jak jsme před chvílí slyšeli v reportáži. Co mě osobně překvapilo, ale příjemně překvapilo, je zmínka digitální suverenity Evropy. Dokonce mluvila o čipech, které mnoho lidí jistě zaznamenalo, že chybí na trhu právě protože jsme byli závislí na Asii a že se plánuje vydávat i evropský zákon o čipech, což je za mě velice ambiciozní a něco, co velice oceňuji. Co mi tam trošku chybělo, bylo více zmínek týkající se zahraniční politiky, jak vnímáme třeba Rusko nebo Čínu a naši strategii vůči nim. Byl zmíněn jenom Afghánistán de facto a Bělorusko. A z toho, co zaznělo, tedy je něco, s čím tedy nesouhlasíte? Neřekla bych přímo nesouhlasím, samozřejmě můžeme mít lehce jiné názory. Z čeho jsem ale docela zklamaná, je zmínka o roku evropského mládí na rok 2022 a celkově zmínky ohledně mládí. Protože když se zaměříte na celý ten její projev, vždy všechno obsahovalo velice konkrétní opatření. Zákon o tomto, pakt o něčem jiném a podobně. Zatímco to, co dostanou mladí lidé, je rok evropského mládí bez jakéhokoliv jistého pevného bodu a sliby, že my jim tu budoucnost zařídíme bez participace těch mladých. To mě osobně docela zklamalo. Za první prioritu označila šéfka Evropské komise urychlení globální vakcinace proti COVID-19. Je to, co představila, to znamená to darování milionů vakcín, dostatečné? Záleží samozřejmě na tom, jak to půjde s vakcinací samotnou. Co se týče těch dávek, je vypočítaná nějakým způsobem a řekněme, že je dostatečná, ale ona samozřejmě mluvila i o tom, že i u nás v Evropské unii mám problém s proočkovaností a s motivací lidí se nechávat očkovat. Takže pokud to bereme jako naši globální zodpovědnost, aby i naši sousedé měli dostatek očkovacích možností, jde i o očkovací informovanost, o tom, proč se vůbec nechat očkovat. A tam zaostáváme i my sami, takže doufám, že například ten nový plán Evropské zdravotní unie s tím bude taky počítat. Tady to není jenom o dávkách vakcín. Zdravotnictví bylo až do příchodu covidu výhradní doménou členských států, nicméně vakcíny se nakupovaly prostřednictvím Evropské komise. Jak dobře to podle vás komise zvládla a zvládá? A je dobře, že Evropská unie bude mít nový program pro prevenci zdravotních rizik? Domnívám se, že samotný nákup byl de facto zvládnut dobře. Co nebylo pak už trošku zvládnuto, bylo vymáhání všech těch nakoupených dávek od těch společností, které nedokázaly doručit, které naddimenzovaly svoje nabídky anebo prodávaly jinam za třeba vyšší cenu. Tam si myslím, že nebylo ve smlouvách, které navíc nebyly transparentní, dostatečné záruky toho, že tohle se buď nestane a nebo za to ta daná společnost zaplatí. Tudíž tam se doufám poučíme do budoucna, ale jinak se tu koordinaci vnímám jako pozitivní a také si myslím, že to dokazuje, že do budoucna bychom se i v tomto sektoru mohli do nějaké míry, ale koordinovat společně. Ostatně von der Leyen mluvila i o tom, aby lokální ohniska se už nestávaly globální pandemii a tam potřebujeme globální spolupráci. Vy jste zmiňovala, že vám chyběla větší zmínka o zahraniční politice, nicméně to, o čem mluvila Ursula von der Leyenová, byla evropská obranná politika. Ona to navázala na, jak to nazvala ona, neúspěch spojenecké mise v Afghánistánu. Chce posílit společnou obranu. Mluvila dokonce o vzniku Evropské obranné unie. Je to podle vás na místě? Ano, tyto poznámky mě potěšily, hlavně proto, že to, co v rámci té společné evropské obrany zmiňovala, byly hybridní a kyberútoky, které jsou
absolutní prioritou z hlediska naší obrany a jsem ráda, že Evropská komise to reflektuje. A co se týče Evropské obranné unie, samozřejmě záleží na tom, jak ten první summit, který má vést ona s prezidentem Macronem, bude vypadat, ale všeobecně tu myšlenku vnímám jako pozitivní, protože pokud nebudeme jednotní v obraně naším hlasem, tak nebudeme slyšet a nebudeme mít žádnou kredibilitu. A neobáváte se toho, že to skončí v rovině politických proklamací za situace, kdy většina členských zemí Evropské unie, které jsou zároveň členskými zeměmi, na to nedává ani ta slíbená 2% HDP na obranu? Tak všechno musí začít nějakou politickou proklamací, aby se to mohlo stát. A to, že v rámci Evropské unie tady máme čím dál tím silnější hlasy, že se v tomhle musíme sjednotit, je pro mě indikátorem toho, že se k tomu posouváme. Neříkám, že to bude do příštího roku, nemyslím si ani, že si to myslí von der Leyen, nicméně myslím si, že si více a více lidí uvědomuje, že to je prostě nutné nezávisle na tom, jak to ve výsledku budou vnímat individuální státy. Také bych chtěla poznamenat, že ta Evropská obranná unie je o koordinaci i postojů a toho, jak vystupujeme navenek, nejenom financí. Ty finance, ačkoliv se tak může jevit, nejsou alfou a omegou, tedy těch 2% nebo jejich nenaplňování, bych ještě nepředpokládala to, jak dopadne samotná Evropská obranná unie. Ještě jedna věc. Předsedkyně Evropské komise také připomněla Václava Havla a mluvila o sdílených evropských hodnotách, o potřebě respektovat rozsudky Evropského soudu. Jak silný vzkaz je to především Polsku, se kterým Evropská komise vede několik sporů a které nerespektovalo, pokud se nemýlím, už 2 rozsudky Evropského soudu? Co se týče vlády práva, která se toho taky výrazně týká, tak na to tam paní von der Leyen měla hodně soustředění a hodně zmínek, že právě o vládě práva se bude dělat report z členských zemí a následně doporučení. Nicméně je samozřejmě i faktem, že má Evropská unie jen málo nástrojů a málo těch takzvaně soft, těch jemných nástrojů, jak toto ovlivnit, jelikož ty nejsilnější nástroje a ty jediné, co má, už se týkají článku 7 smlouvy Evropské unie a ty se můžou týkat až vylučování dané země z Evropské unie, o což samozřejmě nestojíme. Takže jsem ráda, že to zmiňuje, nicméně toto je primárně diplomatickou proklamací a jsem zvědavá, co se v tom ohledu z hlediska komise připraví a stane. Ostatně, pokud se nemýlím, vládu práva má v portfoliu i Věra Jourová za Českou republiku, takže a o ní víme, že se tomu tématu Maďarska i Polska hodně věnuje, takže očekávám mnohé. Říká europoslankyně Markéta Gregorová, která je zároveň předsedkyní Evropské pirátské strany. Děkuju za rozhovor, hezký den přeju. Také děkuji, mějte se krásně.